Takže, dámy a pánové, já vás zdravím, já jsem Dan a vítám vás u dalšího dílu z naší série Sereme se s farmama v 1.9.2016. Ano, jsem sprostý, ano, jsem steklý, ano, opět předělávám nějakou farmu, která v 1.9. prostě nefunguje, na který jsme byli zvyklí v 1.8. A už jsem tady zkoušel pár verzí, bohužel nefunguje žádná, takže prostě teď se budeme trápit s tou, která bude finální. A nebude tak účinná, ale prostě to se nedá nic dělat. Hele, slime block, teda slime, se mi tam spavnul čarodějky, se mi tady spavnul creeperové, se mi tady spavnujou. To je taková paráda, ježišmarja, to mě dělá tak dobře tohle. Hele, vypadni, ty taky vypadni. Zhoř, protože já vás tady teďkom absolutně nepotřebuju. Já tady teďkom hodlám něco natáčet. A vy byste mi tady dělali akorát problémy, tak jak vidíte, už jsem tady něco porozbíjel. Ještě mi tady toho dost čeká, no. Teď tady samozřejmě budou všechny mobové naspavnovaný, protože jsem na chvíličku opustil zdejší prostor. Ne, že bych byl až tak úplně rozčílený, to ne. Mě to totiž baví. Mě to baví furt předělávat ty farmy, tak jako každýho asi. No nic, tak vrátíme se do normálu. Já vás teda vítám a budeme si držet palce k tomu, aby se nám konečně povedlo něco rozumného. Tak, co se tady bude dít? Já jsem odboural ty, nebo odboural, snažím se odbourávat postupně ty části, které tady nebudou potřeba a snažím se to předělat na tu verzi, která tady bude a moc se mě to popravdě nedaří a rozhodl jsem se, že to natočím, ať si taky užijeme trošku srandy spolu. Budu na to potřebovat spousty repeaterů, spousty vody a spousty stringů, což asi nebude problém, nějaký materiál tady máme připravený, jestli se nepletu. Mělo by tady něco být. Tak super, tady pod tím, jestli se nepletu, by měly být. Ne, tak až tady. Ne? Tak až tady. By měly být repeatery. Výborně, tak ty budeme potřebovat nejvíc. Samozřejmě dneska neuděláme celou tu, já si to udělám za kamerou. Mně šlo jen o to, abyste viděli, jak já se tady s tím teďkom trápím. Tak ten slime mi tady opravdu vadí. Nazdar. Tak počkej, běž pryč, já na vás kluci nemám vůbec čas. Se mě tady vůbec teďkom nehodíte. Tak počkej, ale tohle to mě tady vadilo, jak byste mi tady skákali. Tak, musíme zamezit tomu, aby se nám tady spavnovali jiný mobové, což je problém číslo jedna. Druhý problém, musíme využít co nejvíc toho prostoru, kde by se měly spavnovat ty vičky. Já samozřejmě nepamatuju, jak měly být ty základní plošiny. Takže to splavování za pomocí vody udělám na celý ten prostor, který mi tady vlastně nabízí tato farma. Tak, a tady máme už tu jakoby slavnou první polovinu a bude to teda fungovat na principu. Teda doufám, že to bude fungovat na principu, uvidíme. Tak potřebuji ty tripwireky, ty potřebuji určitě. A nechci si tady rozbít ty stringy, které já už tady mám předpřipravený, protože tím si ušetřím spousty a spousty času a hlavně práce a na to musíme myslet především. Tak, tohle to já dám dopryč. Odstraním tuhle tu záležitost. Tak, to já tady mám jako záchytný bod, abych věděl, kam až mi dosáhne ta voda. To už samozřejmě říkám. Není to první pokus a řekl jsem si, že to natočím, protože to bude určitě to bude hrozná sranda. Tak, tadyhle já bych potřeboval dostat ještě. Počkej, ale já bych je potřeboval dostat u blok vejš, no tak nic, tak pokud číslo dvě, OK. Tak jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý, OK. To by mohlo být ono, to samý potřebuji udělat ještě z druhé strany, jestli se nepletu. Jo, protože jsem to samozřejmě rozšiřoval, tu plošinu. Říkám, není to první pokus, už jsem se tady s tím trošičku hrál, už se tady s tím nějaký čas trápím. A jo, to bychom teda měli, tak tohle já potřebuji odstranit. A semka já potřebuji ještě udělat zamezení tomu, aby mi tam protékala ta voda. Tak, to by mělo být ono. Tak, teďko, se tam dostanu. Já nemám ty enterperly, no budem to muset zvládnout bez nich. Co se dá dělat? Tak, tadyhle já zamezím spavnování, nezamezím. Ježišmarja, co blbnu, tady já budu mít tu vodu. A tam by se mi nic spavnout nemělo, takže to by neměl být problém. Tak, zpátky na strom, OK. Tam bude teda voda. Tohle to já dám dopryč. Tohle to já zatím všechno odstraním. A potřebuji sem teda ještě přidat. Jeden repeater. A z druhé strany samozřejmě taky. A tady bude problém s tou vodou, sakra. Tady já se něco natrápím, si myslím teda, uvidíme. Uvidíme, čas na to máme zatím. Tak já si myslím, že mi tady ale nebude stačit to, že já tady budu muset prodlužovat signál, ale to uvidíme. Uvidíme za chviličku. Tak a tady já bych teda potřeboval tohle si to určitě odstranit. Tohle si to odstranit. Jeden si tam možná asi nechám jako pomocnej. Tak tady já si udělám takhle ty bílé, já to budu dělat z těch bílejch, ta farma bude hodně jednodušší a budu tady mít jakoby zisk spousty a spousty materiálu, který by mi z toho teoreticky měl zůstat, tak. A teďko se určitě ptáte, co to tady stavím, já tady právě buduju, sakra, tu platformu, na který se mě budou
spavnovat ty mobové a tadyhle potřebuji mít ten samotný spouštěcí mechanismus. Už jsem tam málem byl. Ježiš, to by bylo radosti. Už jsem tam dneska spadnul dvakrát, ale vím, že se nezabiju, to je důležitý. Že už to mám vyzkoušení. Tak a tady na tu stranu já teď potřebuji nafrkat ty tripwire hooky, který... Jo. Oh, další pokus. Ježiš, to je taková sranda. Mě to tak baví, Minecraft, jo. Přemýšlím nad tím, jestli náhodou na to nejsem starý, jestli bych se na to neměl už vykašlat. Tak, pode mnou slyšíte ty stavný minecarty. Tak se teda vystavíme opět nahoru. Už dneska po třetí. Bože, mě to tak baví. Tohle se já pak budu muset samozřejmě ještě odkopat, no, musím na to myslet, až budu jakoby se snažit zprovoznit tu samotnou farmu, tak není to vůbec jednoduchý. Nejhorší bylo to vlastně, když jsem sem přišel úplně poprvé a měl znej naspavnovaných těch 30 viček, nebo kolik jich tam bylo. Různý moby ještě ostatní. A nejhorší bylo prostě odstranit ty první moby, abych se tam mohl osvětlit. Doufám, že teď se nade mnou nenaspavnovali, jak jsem spadnul dolů. No, díky bože za ty dary. Koukám, že tenhle ten díl bude asi úspěšný, vele úspěšný pro ty, kteří jsou škodolibí. A jasně. Tak, schválně, kolik. Teď komu já se potřebuji nějak dostat ven. Co tady to je? Co to je? Se bojím to docela rozbít. OK. Tak, super, tak, to bychom měli. Takže já tam potřebuji teď vrátit ten blok. Jako vážně? Abych potřeboval, aby si umřela. Ne, abych umřela, aby ty si umřela. Tak počkej, tebe kde seš? Kam ty jsi šla? Jo, jasně, agent. Tebe já potřebuji ale zabít, ale nutně. Tak, super. Já nevím, jestli bych si to neměl radši osvětlit, protože jak se znám, já tam ještě spadnu. Hele, creeper. Ježíš, té radosti. A to by mi zajímalo, kde kam, kudy ty jsi sem jako přicoural. Určitě tady jsi někde spavnul na tom bloku. Tak, co já jsem tady dělal, jo? Dal jsem ty tripfire hooky. Tady jsem zbytečně moc vzadu. Sem už mi ta voda nedoteče. Takže to můžu odstranit. A to samý potřebuji udělat i tady na té druhé straně. Dát sem nějaký... Jak to udělám? Takhle to udělám. OK, takhle to uděláme. Dám si sem nějaký ty bloky. Na to potřebuji ty tripwire hook. A tady jsem zase moc vzadu. Nejsem. Tady taky ne, dobrý, OK. Takže to bychom měli. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Všechno to cvaklo. Vypadá to, že jo. Vypadá to, že super. Takže tohle to bychom měli. A já tuhle tu záležitost teď potřebuji zapojit. Čekejte vteřinku. Jak já to potřebuji udělat? Jasně. Tohle to já potřebuji odbourat. To mi je tady teď úplně k ničemu. Dáme to pak, budu se taky odstranit. Tohle to všechno já pak budu se tady prolíst, odkopat, zničit. To bude šílený. No ale zase, vidíte, že prostě zisk z toho bude, jo. To určitě se mi nějaký materiál vrátí, to o tom ani potom. Tak, tohle to bychom teda měli. Já teď tady nahoru potřebuji dostat, OK, to bude asi sranda. Počkej, takže hop. Tady nahoru já teď potřebuji dostat redstone. Nemám, mám. Redstone. A potřebuji ho teď, počkej, já se to tady musím zadělat, abych měl představu. Tak, tohle to zaděláme. Tady teda bude voda. A tohle to já potřebuji mít zvedlý. Jo, a ještě jedna opravdu důležitá věc. A tou je. Zadělat si ten prostor kolem. Nebo by mi ta voda tady protekla těma bokama, to se nesmí stát. V žádném případě to se nesmí stát. Takhle by to mohlo i fungovat, si myslím. Tak, teďko máme teda vyřešený tenhle ten problém. A já potřebuji mít teďkom tady ty pistony. V základní poloze potřebuji mít zvedlý. A jakmile se mi něco objeví v těch tripwire hookách, tak to musí vyslat signál a musí to jakoby vynegovat ty pistony. Takže prostě a jednoduše, já potřebuji mít. Jak to udělat, sakra? Já potřebuji mít tadyhle. Redstone torch. Na to si dáme hned slep. A tady odsaď já teda potřebuji teďkom slést dolů. Třeba v tomto štýlu. Já doufám, že tam, kde je redstone, že se nic nespavnuje. No to samozřejmě zjistíme, no. Asi... Počkej. Sem dáme slep. Určitě sem dáme slep. Asi v tomto štýlu. Dám tam ty bílý. Ježišmarja, to je jedno. Tak, takhle si to zaděláme. Ať to máme v jedné barvě. Tohle to taky můžu odstranit. Jo, počkej, tam bych mohl dát slep. Asi takhle. Teďkom, teoreticky. Tady to mám, semka potřebuji dostat ten redstone signál z
téhle záležitosti, ale ona si nebude dostatečně dlouhej. Ten redstone signál, že mi to nezvedne všechny ty pistony. Teda nes... Jo, spustím je to všechny. Jo, teď, když on tady bude běhat, tak by tady teoreticky měla vytýkat voda a měla by je splavovat dolů. To samozřejmě zjistíme jedině tak, že to vyzkoušíme. Tak, koukám, že už zase noc, to je určitě super. Jo, hele, ale tady je nějaký problém. Tady nastal nějaký problém, já tady nemám ten piston, já jsem blbec. A teďko mi tam samozřejmě nepůjde dát, počkej, co tady odbourám, tady neodbourám nic důležitý, jo. Tak tohle to můžu dát pryč, pojď sem. Říkám, aspoň tu jednu platformu bych chtěl dneska s váma stihnout. Tak uvidíme, jak se bude dařit, OK, tak to bychom měli ještě. Semka dáme teda takhle dva bloky, repeater, redstone, jo, vyjelo to všechno, super, tohle je bomba. Tak tady si vrátíme zpátky ten slab. A ještě jednou to teda vyzkoušíme. Pro jistotu, já fakt tomu nevěřím, ani trošičku. Tak, všechno to sjede. Tamhle by voda neměla protéct a měla by vytéct s tím směrem. Tak, schválně. Uděláme ostrý test. Tady já si určitě tady ale někam dám nějaký světlo, protože nerad bych tady... Já bych to pak mohl celý zadět jakoby blokama, aby se tam nedostalo světlo. Teda slebama, samozřejmě, sleby jsem měla myslit. Tak, to vyzkoušíme. A to nemusím dávat až takhle, počkej. Takhle bych to mohl dát, tak schválně. Uděláme stejně nekonečný zdroj. A jakož já nemám enderperly, tak já nevím, jak to vyzkoušet, než že si počkáme, jestli se nám tam něco spavne. A vím, že jakož je tady teď blbej spavner rate, protože se mi tady spavnuje všude všechno. Jak vidíte, prostě ty bloky, jak se to vybugovalo, tak tady pod tím prostě je teďka možnost, no i když natekla tam voda, takže to zase tak horký nebude, a já tam mám to světlo. Jim tam teď budou vadit ty torčky k tomu, aby se tam něco spavnulo. Ježišmarja, pane bože. Zase myslím, že se mi spavne něco tady spíš, no. Než nahoře na té plošině, aby se mi spavnula vička. Teďkom teoreticky, když se tam spavne vička, tak by to mělo spláchnout dolů. Ale teď jde o to, jestli se mi tam spavne vička. Nebo jestli se mi tam spavne něco jiného, uvidíme. Chvilku počkáme, ona je noc, takže on ten spavner rate asi bude taky takový trošičku porouchaný. Já bych měl správně stát tamhle nahoře na té plošině. No, to bude asi problém tohle. Jak já to ani nevyzkouším na starý kolena, ale tady mám když tak nějaký stringy ještě. Tak ukaž mi to. Ukaž mi, že to funguje. Dokaž mi něco, že jsem něco dokázal, prosím. Ale to už bys tam dávno něco spavnulo. Tam bude teďkom nějaký jiný problém. No, tady bude problém to, že já jsem prostě na špatném místě. Ježíš Maria, no hele, už se spavnula tamhle. Takhle, ale. Splavilo jí to, super, spadla dolů. A voda se zase zavře a zase to umožní další spavn. Výborně, takže to funguje tohle. No, teď právě říkám, ono by to chtělo udělat všechny ty plošiny. No, tam se mi spavnul pavouk třeba, prostě tohle to bych chtěl dořešit. Takže tohle já dořeším. To udělám samozřejmě za kamerou. Já jsem chtěl vidět, vám ukázat, jakoby, co se tady bude dít. Tak tohle já teďkom. Vlastně pouze v okopíru, na druhou stranu. Tohle já můžu odstranit. A abych využil vlastně co nejvíc ten spawn rate, tady ty jakoby plochy, tak já si udělám vlastně to samý splavování i na druhou stranu. Jsem přemýšlel, že bych to spíš protáhl, ale to asi bude jedno. Čekej, tak. A nebo že bych semka potom dal, že bych tam dal cedule, to by jaky šlo. Dám tam asi cedulky, tak tady mám ty sleby. A tím pádem já vlastně využiju, jako vážně, já vím, že to video teď bude asi hrozně tmavý, tak super. Já tady dám cedulky potom, to bude jednodušší. A já vlastně v tom samém stylu udělám takhle i z druhé strany to splavování, jako jsem to měl tam, a měl bych teda teoreticky využít celou tu plochu. Já tě vidím. Já tě vidím, ty agente, smradlavej bastarde. Kvůli vám nadávám a rozčiluju se tady ničím svoji kariéru let's playerskou, moje nervy. Tak tohle to dáme dopryč, tady to typu, že jsou zabugované bloky, samozřejmě. To je problém prostě jedna devítky, tohle to bude něco ještě, to bude ještě trvat, než oni vyladí, jestli to vůbec teda budou dodělávat tu hru, aby to fungovalo tak, jak má. Tak tebe dáme všechno dopryč. A tam jsem říkal teda, že dám ty cedule. Ježišmarja, tady bude problém. Bílý bloky. Tak bílý bloky máme zde. Tak ještě asi, já teďkom nevím. A teďkom nevím, jak moc to potřebuju. No, já ty cedule stejně teďkom nevyrobím, protože nemám u sebe to. Ježíš Maria.
Když já bych to mohl udělat jako klasickou farmu, jako klasickou mob farmu, že bych udělal tu samou plošinu z druhé strany a tady by to splavování bylo takhle široký. Kdyby tam náhodou byl nějaký pavouk nebo něco takového, jo, ty by měli skrz to propadnout. Teoreticky by to šlo, když bych tady udělal. Vlastně z jedné strany by se spavnovaly vičky, když by se náhodou teda spavnovaly, a z druhé strany, což je tady, by se spavnovaly i ostatní mobové. Jo, je to dva vysoký, takže by se tam neměli jakoby spavnovat ty endermeni. Jak já to mám? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže až semka vlastně. No a tady na té ploše by se mi spavnovalo všechno možný. No. To by se prostě nedalo nic dělat. No. A přemýšlel jsem i nad tím, že bych jakoby ten sběr toho lootu udělal dole. Protože ten výtah to pak bude něco šílenýho ještě. No uvidíme. Uvidíme, na to ještě čas. Dneska je takový jakoby první den toho, co se to snažím nějak upravit. Abych se přiznal, není to vůbec sranda, jako není to vůbec jednoduchý. Tak tady já pak budu muset odstranit veškerý jakoby ty bloky, na kterých se může něco spavnout, jo. Což znamená tohle to všechno pak takhle zaházet, nebo zalejt vodou, nebo odkopat, ještě nevím, tak ty sleby jsou asi nejlepší varianta v tomhle případě. Tak, 1, 2, 3, 4, 5, 6, OK. To jsme tady, nejsme, nemáme sleby. Lul. Mně furt něco chybí, já jsem hrozný, jsem náročný na materiál. Tak, tady si vezmu ty sleby. Budu potřeba i ty pistony, který tam... Jsem špoukl já, jo, OK. Tak, tohle si vezmu k sobě. A tady já budu totiž potřeba už další jakoby řadu těch pistonů, tady mám jenom 10. Počkej, nepopadalo mi to do těch... Opru. Aha. Ale mám tady i dřevo, takže bych možná mohl udělat ty cedulky. Ty, já jsem tak rád, že jsem tady to udělal ze dřeva. Tak já nevím, kolik toho budu potřebovat. No každopádně mám tady toho rost. Počkej, že oni některý budou teda asi na druhý straně. Nebudou. Jak to? To je jedno. Tohle to stejně všechno půjde pryč potom ve finále. Tak já si tady vyhážu zase bordel, co nepotřebuju. Tolik stringů sebe určitě nepotřebuju, tohle nepotřebuju. Tohle teďka nepotřebuju. A tohle nepotřebuju. Tak, tohle si doděláme. 1, 2, 3, 4, 5, 6. To by mělo být. Pak okolo. Tak, tady by teda mělo být. Piston. Tady by měl být zdroj vody. Takže nějak asi takto. Aby mě to z toho zase nevytýkalo. Já prostě nemám dost slebů. To mě až mě to normálně štve. Což v odkopu tohle, co tam se stane? Nic se nestane. Budu mít sleby, to se stane. To je důležitý. Pak budu muset ještě dolů. Tam předělat ten výtah, tam se dá jenom klasický piston, který nějaký hodiny, který to budou jakoby vykopávat nahoru, tím to jde, ale říkám, furt přemýšlím nad tou variantou, že bych ten mechanismus udělal tak, že by... Počkej, tady já budu potřebovat určitě sleb, no jasně. Tak, ještě budu potřebovat jeden a jeden, počkej, proč mě to tam nechce pustit, aha. OK, tady máme teda, jo, tady mám ty svoje sleby, já už si to bourám, ještě to nemám ani hotový. Tady nechám klidně tu hlínu, to je bůřt. Tohle to určitě odkopnu. Hopry, prostě tady bude takový zisk, jo, toho materiálu, co jsem sem naplácal. Další styky, pistony, prostě ježišmarja, tady bude věcí. Budu moc konečně dodělat z těch hopů, budu moc dodělat konečně ten můj sklad slavný, to taky ještě projekt na 1150 let dopředu, ale... Tak, koukám, že tady už se blížíme pomalu ke konci, že už bychom mohli mít tu první plošinu odkopanou. Oni až tady budou jakoby tři ty spavnovací plošiny, tak si myslím, že to udělá dost, jo. Budou vlastně tři nad sebou, tyhle ty plošiny, tak. Tadyhle já nevím, jestli tím rozbiju ten spawn rate, nebo ne, já z toho furt tak jako děsím. 5, 6, já nebudu mít ty zase, no, repeatry nebudu mít, jo, tady to musím taky prodloužit. O, jeden, sakra. 1, 2, 3, to mělo teoreticky stačit, redstone, ještě dáme jeden, tak. Semka dáme piston poslední a mělo by to být, jo, jasně. A dáme ho správně teda, pro tentokrát. Tak a mělo by to být, na to by měly přijít teda sleby, všude. A za to by měly přijít repeatry. A já mám repeaterů 7 a potřebuji jich víc, takže počkej. Kterou stranu já jsem rozkopal, jo? Takže já musím úplně nahoru. Lol. No nedá se nic dělat, musím se tady nějak jako
Jo, tady si nepomůžu, protože tady jsou sleby, OK. Počkej, takže nemám ty sleby, tak. To už by mohlo stačit. Tak teď nějak sem a potřebuji se dostat. Tamhle se potřebuji dostat. Počkej, hele, já to vymyslím. Já to vymyslím. Tak, super, jsem tady. Výborně. Tak tím si získám zase nějaký ty. Já pak budu muset stejně domů, jako teď jde o to udělat si tu první plošinu a ten zbytek já už pak dodělám za kamerou, to je prostě jen ta ukázka toho, abyste viděli, co se tady děje a jak tady trpím, jak zvíře, jak jsem z toho nešťastný už. A jestli já těch bloků budu mít dost, no. Ale budu. Asi teda. Jo, vypadá to, že mám. Tak, super. Tak, tady já budu teda potřebovat zdrojové bloky vody. To je takto. To bychom měli. A teďkom zase potřebuji jakoby mít nadzvedlý ty pistóny. Hele, tebe já si vezmu. Což pro mě moc cenej. Tak tady já odstraním ten blok. Tadyhle to zatím zahážu třeba takhle. Pak samozřejmě ten prostor, který nebudu využívat, tak buď znova zatopím. Přemýšlím, že ho zatopím asi. Tak, ale zbyly mi dva. To já si ještě takhle rozšířím, tuhle tu plošinku. Co nejvíc to půjde, protože přece jenom tady budu potřebovat zavíst nějak ten redstone ještě. Tak, to máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Propojíme redstonem. Uděláme negaci. A opět ty tripwire hooky. To bude ještě sranda, to bude ještě zdlouhavý. To je, tady je prostě problém, že já se nemám jakoby kudy dostat nikudy nahoru furt. Tak, tebe já už můžu odkopat, tebe už tady nepotřebuju, tebe už tady taky nepotřebuju. Ty běž klidně dopryč. Tím zase získám nějaký matroš. Tak a teďkom já potřebuju. Tady si udělat cestu. Aha, OK. Trošku složitější cesta, než jsem čekal. A potřebuju dát, jo, ještě tamhle na to potřebuju pak dát sleby. Tady samozřejmě musí být pak sleby všude. Tohle to se, to já teďkom asi kašlu. Počkej, nebo, ne, já to udělám hned, protože já bych na to zapomněl. Takhle. Například takhle. Tak tady já si něco natěžím. Tak, to by mě mohlo stačit zatím na tu první platformu slavnou. Tak, tamhle nemůžu dát sleby, protože tam je redstone, ale mohl bych dát teoreticky ty sleby nad to. To chce nad tím přemýšlet už takhle rovnou dopředu, tak abyste viděli jakoby ten myšlenkový pochod. Tak, tady bych mohl dát teoreticky a mělo by to taky zamezit trochu spavnování nějakých mobů nad tím redstonem, když by byly sleby. Počkej, tebe já dám dopryč, dokud na tebe koukám. Tak, to bychom měli. Počkej, hop. Teďkom já teda potřebuju sem dostat zase nějaký ten signál. Já zatím jenom zkouším jakoby udělat tu variantu, že by to byla zároveň mob trapka. Ono to tak stejně nejspíš nedopadne, si myslím, ale tak uvidíme. Uvidíme. Tadyhle já bych to mohl ve finále prodloužit úplně. Až teda sem. Tady to máme taky super. Tak tady ty tripwire hooky. Tripwire, jak se to sakra jmenuje? Tripwire, jo, říkám to správně. Tak to bychom měli. To samý uděláme i na druhé straně. Tak teď milion stringů. To bude zase problém. Já to budu dělat takhle postupně, nebo se v tom zase ztratím. Důležitý je, aby to fungovalo. Já už jsem se v tom ztratil, super. Je, já jich budu mít málo. Počkej, ale tady bych měl mít k té čestě. OK. A teď, když teda... Jo, aha, nespojí se mi to, jo. Počkej, takže mě tady ještě někde chybí. Jasně. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý. Teoreticky by to mělo teda být teď všechno propojený. A já zase opět odsud potřebuji odvíst signál, tak to zase uděláme z téhle strany. Ať to máme stejný. Odvést signál a to někam. Někam zhruba. Počkej, počkej, já se tam radši seskočím, protože bych tady udělal nějakou kravinu. Tak, tadyhle já potřebuji teda udělat ještě blok. No tak, jako můžeš mi říct, proč tam nedáš ten blok? Jako protože tam je ta voda, nebo...
Bože můj, ten má trest, ten Minecraft. To je trest. To není hra. To lidi hrajou za trest. Tak, tady já potřebuji odstranit tu vodu. Jo, přesně tak. Jo, jasně, přesně takhle. Říkám, dneska už jsem dost rozčílený, protože se tady s tím trápím už nějakou dobu. Začíná mi to poměrně lézt na nervy, abych se přiznal. Tak, počkej, abych to možná mohl udělat. Tady si takhle dám ty bloky, tady dám ty sleby a je to. Jo, přesně takhle jsem to nechtěl, takhle jsem to chtěl. Tak, tebe odstraním a mělo by to být. Ne, ten redstone jsem si určitě nechtěl odkopnout. Počkej, to tam nechám, to mi tam nevadí. Tak a zase tady potřebuji stáhnout teda ten signál dolů. Já tam prostě nevyskočím, OK. Tady si prostě takhle stáhnu, dáme odkopnu ten piston, protože už je mi jasný, že jakmile by se napál ten redstone, tak mi to zapne ten piston, ten redstone mi to schodí. Tak, to bychom měli. A teď tady teda potřebuji už pouze udělat tu negaci. Tak tady to máme do bloku. Redstone torch, takhle, ano. A tady už by teda měl teoreticky stačit pouze, jo. Mělo by to být nic složitýho. Teď když tady polezu kdekoliv, tak by mě to mělo splavovat, což samozřejmě funguje výborně, dokázal jsem něco. Tak, teď bych se potřeboval nějak dostat se tady nahoru. Abych to zadělal těma slevama, dokud na to myslím, tak. Tak, to vás už můžu odkopat. Tady dáme všude teda ty sleby. Jo, tak teď se mi to trošku nepovedlo. Tady si vyskáču, dám si všude. Ne, nevyskáču prostě. Tak vyskáču. Ne. Prostě musí mi tady něco vadit nad palicí. Tak tady už to máme teda, ale tady bych to potřeboval hír. OK, radši to tam dám, protože fakt nevím. Fakt nevím, jestli se může něco spavnout na redstoneu, nebudu to pokoušet. Tak tady samozřejmě, když dám blok, tak se mi to určitě přeruší ten signál. Ne, nepřeruší. Určitě ne. Tak bomba, super. Já jsem spokojený. Tak teoreticky by to teda teďko mělo fungovat. Jo, jasně, funguje to. Tak dáme tam vodu. A zjistíme, počkej, co je tady to? Jo, to je ten pomocný. To já pak budu muset všechno odkopávat. Ježíš, to bude dílo. Tak teď, když tady teoreticky nasázím vodu, tu rozbiju, tak bychom měli mít jakoby tu první platformu hotovou s tím, že tady je ještě spousta práce na zničení toho spawn rateu kolem. Ale měla by být první platforma s tím, že se pak musí rozšířit i ten vršek. Kvůli, jo, ale vičky jsou tam. Splavit to splavuje. Super. Tamhle creepři koukám. No to je právě to, co mě ničí, jakoby ten spawn rate. Tamhle jeden, druhý, třetí creeper. Který by mi teď přišli do té stavby, tak já jsem sprostej. No ale tamhle se spavnujou nahoře. Je tam jsou mi platny nic. Ty jo, bomba, hele, koukejte, kolik jich tam je, tak to je super tohle, jak to jede. Jo, bomba, ale má tam ta potvora skočí dobrovolně. Tak super, tak tohle to funguje, já s tou mám opravdu radost. Propadni, dolů. Proč tam stojíš? Že bych musel protáhnout ty tripwireůky ještě dál. Ale už. Nazdar, holka, pozdravuj tam dole. Ježišmarja, to mi tak mrzí. Nic, každopádně já vám děkuji za sledování. Vidíte první platformu, že to funguje. Ty samý jakoby zařízení já udělám takhle tři nad sebou. Snad se vejdou, měly by se vejít. Takhle udělám ty tři, ale super. Skočila tam, ono jí to splaví, spadne dolů, jakmile z toho, tak se zvednou pistony, zastaví se voda a je tam znova spawnovací plošina pro další moby. Tak bomba, tu jsem šťastný, ale počkej, kam ty jdeš? Nic, já vám děkuji za sledování, užijte života, mějte se hezky a zase někdy ahoj.